Ahoj, jsem David z Kunstu a vítám tě u dalšího dílu našeho e-learningu. Dneska nás čekají dvě témata, podíváme se na takzvaný Lean Canvas, což je taková mapa nějakého podnikatelského nápadu, a potom nás čeká pitch, který nám popisuje, jak představit svůj nápad, službu nebo produkt. Obě tyhle komponenty nám pomůžou popsat, ale i třeba otestovat a hlavně někomu představit svůj nápad nějakého produktu nebo služby. Tak jdeme na to. Ústředním tématem dneška bude balíčkování a zamašličkování, velmi nadsazeně. Ale dnešek je takovým symbolickým momentem, kdy všechny věci, které jste si popisovali v jednotlivých dílech toho e-learningu, zabalíme do speciálního plátna a pokusíme se je někomu hezky představit. První věc, kterou začneme, je takzvaný Lean Canvas. Je hodně známý hlavně v biznisových odvětvích, protože to je jednoduchý, stručný nástroj, který se používá k popsání nějakého nápadu, primárně na nějakou službu nebo produkt. Je to zároveň věc, která není tolik známá třeba v designových oblastech, ale vzhledem ke své použitelnosti a ke své jednoduchosti se určitě hodí i na nápady kreativců. Ve stručnosti o Lean Canvasu. Lean Canvas je jednostránkový plán pro rychlé shrnutí klíčových aspektů nového podnikání, nějakého projektu nebo produktu. Zaměřuje se na problémy, jejich řešení, klíčové metriky, které je dobré sledovat, konkurenční výhody a taky pomáhá efektivně popsat, testovat a validovat nápady. Variant Lean Canvasu existují v podstatě desítky. Klidně můžete zkusit googlit, která se vám bude nejvíc líbit. Některé jsou speciálně upravené a mají třeba odlišné některé kategorie. Já vám za chviličku představím naši variantu Lean Canvasu, kterou budeme v tomhle e-learningu používat. Každopádně se neomezujte a klidně najděte nějakou variantu, která vyhovuje přímo vašemu produktu. Podíváme se nejdřív na výhody a nevýhody Lean Canvasu. Když se podíváme na to, jak je rozložený, tak je to skutečně stručný jednostránkový popis nějakého nápadu. Z toho i vyplývají ty výhody. Je to rychlá, svižná formulace vašeho nápadu. Často to bývá ta vůbec první věc, ke které je dobré zasednout, když už o nějakém nápadu na produkt, službu, anebo klidně jakýkoliv projekt uvažujeme, tak je to první plátno, do kterého se všechny věci dají sepsat. Když se na ten Lean Canvas podíváte, není příliš velký, dokonce ta tištěná varianta často bývá tištěná maximálně třeba na A3, to znamená, je to relativně malý prostor a neumožňuje nám jít příliš do hloubky. To samozřejmě sebou nese i nějaké nevýhody, ale výhoda je, že je to opravdu stručné a zachytíme tím jenom ty nejdůležitější věci našeho projektu. Je to flexibilní, pokud budete používat třeba digitální variantu, ty úpravy jsou velmi jednoduché, i v té tištěné variantě neupravujete nějaký obrovský kolos, není to nějaký 50stránkový dokument popisující vaše podnikání, ale upravujeme skutečně jenom pár kolonek, to znamená pro rychlé úpravy, ale i testování je to velmi klíčové. Je to taky ověření, je to jednoduchá první validace nápadu v nějakém širším kontextu. Už jsem tady zmiňoval, že ten e-learning, který jsme doteď natáčeli, se vlastně zabývá jednotlivými komponentami toho Lean Canvasu. Když na jednom plátně vedle sebe vidíte problém, jeho řešení, ale také třeba cílové skupiny, může vám to pomoci v širším kontextu vnímat váš projekt a třeba si všimnout i nějakých nedokonalostí, výzev nebo příležitostí. Pomáhá to ale i s komunikací. Nenadarmo začínáme s Lean Canvasem a pak se teprve přesouváme na popsání toho projektu. Ten Lean Canvas nám umožní mít podklady pro to následné představování. Je to opravdu stručné popsání toho projektu, takže pak tu A4 v podstatě můžeme vzít a vycházet z ní pro nějakou prezentaci nebo další představení toho nápadu. Pojďme ale i na ty nevýhody, které tam skutečně jsou. Nedostatek hloubky je očividný, opravdu to plátno je malé, takže pokud se budete chtít věnovat nějakému komplexnímu velkému projektu, nedostanete se tam do té nutné hloubky. To znamená, určitě se nedá vzít jenom Lean Canvas jako takový a založit na něm celé podnikání. Je dobré to proložit s nějakými dalšími zdroji nebo konkrétním business plánem už v širší míře. Může taky dojít k přehlédnutí důležitých informací. Často je ďábel v tom detailu a do toho detailu se právě v Lean Canvasu moc nedostáváme, takže může se stát, že přehlédnete nějakou důležitou část, která může pro váš projekt být klíčová a třeba ji i zlomit vaz. Proto doporučuji kombinovat ten Lean Canvas s dalšími nástroji, jako je třeba SWOT analýza silných a slabých stránek. Nevýhodou, ať se to možná na první pohled nezdá, je taky fokus na pozitivní narrativ. Když se budeme bavit o tom Lean Canvasu, tak jak si ho budeme představovat, tak skutečně vlastně vnímá takový pozitivní scénář.
Nezaměřuje se záměrně na problémy toho samotného podnikání nebo možné výzvy, které můžou nastat. Na to se pak používají jiné nástroje. Zároveň je to opravdu nástroj, který používají téměř všichni lidi v biznisu, takže může vést i k poměrně konvenčním řešením. Pokud budete chtít vymyslet něco opravdu originálního, nemusí ten Lean Canvas na to nutně stačit a vede vás k nějakým řešením, které už možná existují. A poslední věc, hlavně pro ty z vás, kteří jste třeba z kulturnějších oblastí, tady tohle řešení je zaměřené hlavně na for-profit projekty, to znamená primárně je to dělané pro lidi, kteří podnikají. Nemusíte tedy v tom najít nutně všechny oblasti, které byste potřebovali vyřešit a popsat pro nějaký neziskový projekt nebo cokoliv z jiných oblastí. Tady už je Lean Canvas v celé kráse. Skládá se vlastně z takových dvou částí. V levé části se víc bavíme o samotném produktu. Budu prosím vás říkat slovo produkt, ale můžeme se bavit i o službě nebo celkově nějakém projektu, tak mě prosím nechytejte za slovo. Každopádně levá strana popisuje víc to samotné řešení, kterému se věnujete. Naopak pravá strana se víc zaměřuje na trh, to znamená vaše cílové skupiny a střet s tou realitou toho samotného trhu, když ten produkt na něj uvedeme. Pojďme si projít jednotlivé části. V levém horním rohu najdeme kategorii nazvanou problém. Já už jsem párkrát tady v tom e-learningu slovo problém používal. Tady prosím, buďte obezřetní s tím, jak to slovo používáme. Lean Canvas skutečně je zaměřený na řešení nějakých problémů. Používá totiž teorii, že pokud pomůžeme zákazníkovi řešit nějaký problém, tak mu dodáváme skutečně tu klíčovou a unikátní hodnotu. To znamená, začínáme s problémem, ale klidně, pokud to slovíčko je na vás příliš silné, můžete použít třeba termín výzva nebo nějaká příležitost. V té první části tedy popisujeme stručně, jaký problém pomáháme řešit mým zákazníkům. Ukážu vám pak na konkrétním příkladu jednotlivé části, jak mohou být vyplněné. Když se posuneme doprava, čeká nás řešení. Řešení odpovídá na problém, takže tady stručně popisujete, jaké řešení ten váš produkt nebo služba či projekt přináší, v čem spočívá, co jsou ty hlavní oblasti vyřešení toho problému. Když se přesuneme doprostřed vlevo, najdeme taky alternativy. Tam se bavíme stručně o konkurenci, ale prosím vnímejte ji v širším slova smyslu. Nemusí totiž existovat nutně přímá konkurence, která má skutečně velmi podobný produkt jako vy. Tady se bavíme o tom, jak ti zákazníci tento konkrétní problém aktuálně řeší. Mohl bych dát příklad třeba z oblasti pečiva, takový velmi obecný. Pokud budete chtít uvádět nějaké nové pečivo na trh, bude to třeba nějaký nový speciální dýňový chleba. Pravděpodobně vaší konkurencí a řešení toho problému bude i nákup housky nebo kteréhokoliv jiného pečiva. Takže skutečně ten problém můžou řešit zákazníci různými způsoby. Tohle je zároveň věc, kterou je dobré skutečně validovat s těmi konkrétními zákazníky. To znamená, když bych třeba uváděl na trh novou značku oblečení, která prodává plácnu třeba děltenské oblečení a nějaké nadměrné velikosti, měl bych se jít podívat tady s tímhle za těmi potenciálními zákazníky a ptát se jich na reálné nákupní chování. To znamená, kupujete aktuálně nadměrné velikosti nebo děltenské oblečení, kde jej kupujete, jak to vypadá, v jakých obchodech. Když se přesuneme dopravo, máme tu takzvané metriky úspěchu. To by měly být nějaké měřitelné ukazatele, podle kterých zaručeně poznáme, že se našemu produktu daří. Pokud je to produkt, je tam úplně očividná věc, můžou to být počty prodaných kusů, když se bavíme třeba o aplikacích, můžou to být počty stažení, počty předplatných. Určitým indikátorem můžou být třeba v případě webových platform i návštěvy toho webu, nebo jednoduše to může být i váš celkový obrat a tržby, které z toho produktu nebo služby získáváte. Nejzajímavější a jedna z nejdůležitějších částí je uprostřed, má taky největší prostor téměř z toho celého plátna a to je téma, proč zrovna můj produkt. Někde se tady používá i termín unikátní přidaná hodnota mého produktu nebo služby. Tady popisujete ty core vlastnosti vašeho produktu nebo služby, které ji odlišují od konkurence a zároveň můžou být motivací, proč by si zákazníci měli koupit zrovna tu věc od vás. Když jsme u konkurence, přesuneme se doprava a podíváme se na takzvanou konkurenční výhodu, někdy se používá i terminologie neférová výhoda. Tady bychom se neměli bavit jen tak o ledajakých konkurenčních výhodách. Primárně bychom se měli zaměřovat na ty, které nejsou jednoduše skopírovatelné konkurencí. To znamená, pokud budete vymýšlet nějaký nový materiál plácnu, takovou unikátní neférovou výhodou by mohl být opravdu vývoj vlastního materiálu, který máte pod nějakým certifikátem, máte ho chráněný, to znamená, konkurence ho jednoduše nemůže využít.
Pokud bychom se věnovali třeba nějaké aplikaci, takovou neférovou výhodou může být i ten vývoj samotného softwaru. Pokud mám třeba nějakého úžasného specialistu na IT, který je skvělým programátorem, i to může být nějaká ideální neférová výhoda. Můžou to být třeba specifické algoritmy, které používám, které nejsou jednoduše vykopírovatelné konkurencí. V pravém rohu už se dostáváme k segmentům zákazníků. Zase tady není moc prostoru, takže nejdeme do nějakého zevrubného popisu toho, jak zákazníci fungují nebo kdo všechno to je, ale jdeme do vyjmenování spíš cílových skupin nebo nějakých kategorií či segmentů zákazníků. Takže tam můžou být třeba 2, maximálně 3 třeba příklady toho, kdo může být mým zákazníkem, a dobré je v tento moment adresovat i to, co od produktu nebo služby potřebuje. Pod tím je ještě specifická část, takzvané první vlaštovky, v angličtině se někdy používá first adopters, jsou to lidé, kteří jsou skutečně těmi prvními zákazníky. Většinou je to nějaký širší okruh lidí, kteří se kolem vás pohybují, kteří jsou pro vás snadno dosažitelní, víte, že ten produkt budou chtít a budou si ho moc dovolit. Když se přesuneme vlevo, máme tady ještě cesty k zákazníkům. Tady popisujeme, jakými kanály se bude produkt nebo služba distribuovat, jak se vůbec dostane k lidem to informování o něm, jakým způsobem ho budeme promovat, na jakých sítích, jakými kanály. A celkově je to vlastně ta cesta, jak se dostat k zákazníkovi. Čeká nás poslední část. Přesuneme se do spodní části, kdy začneme vlevo, začneme z náklady. Tady se bavíme o tom, kolik mě bude stát reálně výroba a prodej toho produktu nebo služby. Můžeme tu popsat i nějaké vstupní náklady. Pokud budu vyvíjet nějaký nový produkt, patrně tam budou nějaké náklady na jeho design, budu patrně pořizovat nějaké technologie a pak jsou to nějaké opakované náklady. Může to být třeba pronájem skladů, můžou to být náklady na mzdy vašich zaměstnanců, kolik vy sami si chcete z toho projektu vyplácet, můžou to být různé pojistky, náklady na logistiku a celkově přepravu související s tím produktem. Pokud je to naopak služba nebo aplikace, tak to můžou být náklady na hosting nebo aktualizaci té aplikace a celkově to popisuje vlastně, jak ta struktura nákladů bude vypadat. Nemusíte tady nutně jít do konkrétních čísel, na to tady úplně mnoho prostoru není, ale měli byste si ideálně specifikovat jednotlivé kategorie, ve kterých se pohybujete. No a pak je tu ta pozitivní pravá strana, která reaguje na náklady a jsou to sice příjmy spojené s tím projektem. Tady se bavíme o tom, jaké hlavní zdroje budeme mít a můžeme tady adresovat i trochu pricing model. Jestli třeba máme v plánu to prodávat formou prodej za jeden kus, nebo jestli to bude nějaké předplatné, jakým způsobem ten prodej bude vlastně probíhat. Stejně jako u nákladů, těch zdrojů příjmu může být víc. Když bychom měli třeba nějaké designové studio, může to být prodej těch konkrétních designových produktů, můžou to být třeba prodeje licence na výrobu tady těchto produktů, můžou to být taky třeba zakázkové výroby. Tohle byl takový rychlý průlet tím Lean Canvasem. Za chviličku už si to ukážeme na konkrétních příkladech. Zároveň bych chtěl ještě adresovat, že když si proletíte znovu ten e-learning, tak byste měli vidět, které části adresují kterou část tady toho Lean Canvasu. Takže plácnu, když se díváme na segmenty zákazníků, můžete se znovu podívat do té kapitoly, která s námi řeší, kdo bude zákazníkem, kdo bude cílovou skupinou. Když se bavíme o nákladech, zase se můžeme podívat na tu část cenotvorby a celkově toho pricingu. To znamená, k většině tady těchto políček už byste od nás měli mít relativně podrobný návod, jak se k nim dopracovat. Když ten Lean Canvas máme vyplněný, dá nám to nějaký celistvý první obraz, rozhodně ale není dokonáno, mělo by se potom validovat, jestli skutečně ty věci, které jsme si tam vysnili, jsou pravdivé. Takže stejně tak jako u všech těch dalších bodů našeho e-learningu, mělo by ideálně potom následovat nějaké uživatelské dotazování, testování, mohli byste vyrábět nějaké prototypy a začít ověřovat, jestli ty domněnky, které jsme si tam napsali, jsou skutečně pravdivé. Pojďme tedy na ten modelový příklad. Já jsem pro nás vybral takový specifický, vymyslel jsem si projekt pro dnešek dočasného mobiliáře z upcyklovaného plastu. Začneme s tím problémem, který můj produkt řeší. V tomhle případě je to nedostatek estetického a udržitelného městského mobiliáře. Městským mobiliářem myslím třeba lehátka, která se objevují ve veřejném prostoru v létě. Může to být i nějaké vybavení na festivaly, to znamená nějaké lavičky, stolky, které můžou být v těch chill-out zónách, prostě cokoliv za nábytek, co se používá ve venkovních prostorách a primárně ve městech.
Tím druhým problémem, který bych chtěl řešit, tak ten mě napadl u vánočních trhů. Vzniká tam spousta plastového odpadu, který nějakým způsobem je potřeba zpracovat, zrecyklovat, využít. A napadla mě myšlenka, že by tady tenhle odpad mohl být zpracován do formy nějakého městského mobiliáře. Takže by se znovu ten odpad, který právě tyhle akce vyprodukují, vrátil zpátky. V tomhle případě by to mohly být třeba kelímky nikneky, které jsou vratné a používají se na těch akcích, tak ty zničené bych mohl třeba používat právě na výrobu těchto věcí. Tady už používám to samotné řešení. Kelímky z městských akcí chci upcyklovat do nějakého levného, odolného a skladného městského mobiliáře. Ten budu prodávat i pronajímat. To znamená, pokud někdo pořádá nějakou akci, tak si může ode mě zapůjčit tady ten nějaký mobiliář, vybavit tím ten festival a potom mi ho zase vrátí. Proč zrovna můj produkt? Tady některé ty věci budou celkem očividné, je to nějaké ekologické, šetrné řešení, což je velké téma, pro spoustu měst je důležité prezentovat se udržitelně, aby to bylo i viditelné v tom prostoru, to znamená nabídnout nějakou ekologickou alternativu k tomu dočasnému mobiliáři mi přijde jako dobrý nápad. Výhodou by měla být u mě i odolnost a cena, zároveň i modularita a skladnost. Ideálně, kdybych měl ty rozhovory s potenciálními zákazníky, tak by mě měli ukázat, jaké potřeby mají a na ty odpovídám právě v té části, proč zrovna můj produkt. Tady je to skutečně o těch hlavních bodech, kterými chci přesvědčit zákazníka, že zrovna tenhle mobiliář je ten, co potřebuje. U mě bude výhoda, že je to pronájem i prodej, to znamená, můžu si to zapůjčit, vrátit, ale můžu si ten mobiliář i zakoupit a používat ho každý rok. Chtěl bych tam jako výhodu i možnost potisknout si to svým logem nebo nějakým městským znakem. Pokud by se konal festival, tak by tam mohl mít svoje logo, pokud by to bylo v nějaké chillout zóně, může to být obrandované a mělo by to být přizpůsobené nerovným povrchům měst. Existují určitě alternativy. Tady v tomhle případě nějakou první rešerší jsem zjistil, že prodejci městského mobiliáře, poměrně velké firmy, mají už i nějaké udržitelné řady, často buď to z nějakého upcyklovaného plastu či podobných materiálů, ale jsou poměrně drahé a většina z nich nenabízí formu pronájmu, což už mi tady indikuje, že nějakou výhodu by to oproti konkurenci mohlo mít. Metriky úspěchu, zaměřil bych se na měření počtu prodaných kusů a počtu pronajatých kusů. Chtěl bych takovou kvalitativní metriku, což by byl sběr zpětné vazby a hodnocení těch samotných uživatelů a zároveň, protože se jedná o nějaký environmentální projekt a příklady projektů jako Plastic Guys nám ukazují, že tohle může být zajímavá metrika, sledoval bych i kilogramy toho zrecyklovaného plastu. Zmiňoval jsem tu konkurenci, pojďme tedy do konkurenční výhody, teďka se chci bavit o té neférové výhodě. Představme si, že opravdu jsem nějaký odborník na plasty a vymyslel jsem speciální recepturu materiálu, která je odolnější, zároveň se do ní nepřemíchává mnoho aditiv a povedlo se mi vymyslet a opatentovat tady tenhle skvělý materiál. Takže mám nějakou vlastní recepturu, která není jednoduše skopírovatelná. Co už skopírovatelné je, ale pořád je to konkurenční výhoda, nabízím i pronájem na rozdíl od své konkurence a neférovou výhodou můžou být i vaše konexe. Tady jsem si vymyslel, že v mém případě to, že už mám nějaké známé, co organizují městské festivaly. Cesty k zákazníkům. Jak se můj produkt tady k těm lidem bude dostávat? Tady bych vybíral přímý prodej a pronájem městům a obcím, to znamená oslovoval bych patrně nějaké jejich oddělení buď to veřejného prostoru nebo oddělení turistické a nabízel bych jim ten prodej či pronájem. Uzavíral bych taky partnerství s festivaly, nabízel jim nějaké speciální pop-upové balíčky, že tam udělám třeba představení toho produktu, poskytnu jim to zadarmo, dozví se o tom ostatní, může to být zase zajímavý kanál. Určitě by tady byl i online marketing na sociálních sítích. Tady bych typoval, že se budeme bavit primárně o Instagramu, maximálně třeba Facebooku, možná výhledově TikToku, ale vzhledem k tomu, na jakou cílovku cílím, možná bych se měl zaměřit i na jiné formy toho marketingu, než jenom na sociálních sítích. Dost možná by se tady nabízely i nějaké mailingy, třeba právě těm lidem, kteří pracují v městech a obcích. A v neposlední řadě by to byly třeba designové markety a veletrhy. Segmenty zákazníků. Mám tady pár kategorií, pro které by ten produkt možná mohl být zajímavý. Tou první, která už je očividná z toho, co jsem říkal, radnice obcí a měst, turistická oddělení. V Brně by to mohlo být třeba turistické informační centrum nebo případně radnice Brna Střed, kteří právě do prostoru toho veřejného prostranství umísťují nějaký dočasný mobiliář. Další cílovkou můžou být třeba organizátoři venkovních festivalů, případně firmy, které se na těch festivalech prezentují. Kdekoliv je na festivalu nějaká chillout zóna, která je obrandovaná nějakou konkrétní značkou, myslím si, že to by mohlo být využití pro ten můj produkt.
V neposlední řadě by to byli i developeři a urbanistická studia, to znamená lidé, kteří plánují nějaké dočasné využití nějakého prostoru. Mohli by to být také developeři, kteří na nějaký omezený čas chtějí třeba revitalizovat nějaký prostor předtím, než ho přestaví. U potřeb zákazníků mám vyjmenovaných pár, potřebují levné, skladné a odolné řešení, které je zároveň ekologické, ale i estetické. No a první vlaštovky, už jsem zmiňoval, že tady ten můj fiktivní projekt má nějaké své známé, to znamená mám nějaké známé, kteří pořádají malý festival, to by mohly být první vlaštovky, které si ode mě ten produkt koupí nebo zapůjčí, ale může to být i třeba kamarádovo zahradní bistro, které bych mohl vybavit a mít nějaký aspoň promo materiál a někde to mít vystavené. Pojďme do sekce těch nákladů, vyjmenovaných jich tady mám pár, možná by tam mohly být ještě nějaké další oblasti, je to určitě kategorie, která může poměrně slušně nabobtnávat, tady naopak bych doporučoval tu míru pozornosti a podrobnosti mít třeba o fous větší a rozpracovat si ty náklady určitě ještě někam bokem. Tady by to byly například výrobní náklady, nákup techniky, pronájem skladů, u převozu a pronajímání tady toho poměrně objemného zboží, to může být taky logistika a doprava, může to být celkem drahou položkou. Náklady na marketingovou propagaci, vývoj produktu a design, to jsou cca ty hlavní náklady, které můžou být s projektem spojené. A pojďme na tu příjemnou část, ta je u mě relativně jednoduchá. U mě hlavní příjmy spojené s tím projektem budou prodej a pronájem těch konkrétních jednotek nábytku, ale zároveň bych mohl vymyslet i třeba poplatky za úpravy na míru, to znamená, pokud by ode mě někdo poptal něco speciálního, sice z toho materiálu, ale něco, co se musí vyvinout na míru a sestavit, tak to by určitě mohla být nějaká dražší zakázková služba, ale zároveň bych se mohl účtovat poplatky i třeba za umístění loga nebo nějaké obrandování. Teď jsme tedy dokončili Lean Canvas s konkrétním příkladem, doporučil bych vám to vyzkoušet na vlastním nápadu a znova připomínám vracet se v e-learningu k těm jednotlivým částem, které se zabývají těmi jednotlivými komponentami. Co s tím tedy dál? Když už mám teda poprvé vyplněný ten Lean Canvas, mám tady pár takových doporučení, které s ním můžete udělat. Určitě to první by bylo představit ten Lean Canvas někomu novému, ideálně někomu nestrannému. To znamená opustit kruh svojí rodiny a přátel a ukázat to někomu, kdo nám skutečně dá nějakou upřímnou zpětnou vazbu tady na ten projekt. Zároveň ta první validace, kterou můžete udělat, je podívat se na to plátno sami, podívat se na jednotlivé komponenty, jestli opravdu, pokud budu mít takovýhle problém a takovéhle řešení, tak si to koupí ten zákazník. Dívat se na to v těch základních souvislostech. Doporučil bych oslovit i takzvaného ďáblova advokáta, to znamená někoho, kdo je vám schopný ten projekt trochu challengeovat, ptát se na ty nepříjemné dotazy a klidně i záměrně hledat ty možné výzvy a problémy, které s vaším projektem můžou být spojené, protože to je zpětná vazba, která je k nezaplacení. Zpětnou vazbu bych doporučil sbírat, nebál bych se těch negativních reakcí a skutečně i těch dotazů, které jdou do morku kostí. Zároveň znovu připomínám, Lean Canvas je jednoduchý nástroj, to znamená, pokud najdete nějaké prázdné místo nebo nějaké problematické místo, ta změna je v téhle fázi ještě jednoduchá. Ten Lean Canvas je vlastně taková prevence nějakých rizik. Když si ten nápad nejdřív oskoušíte a ovalidujete tady v tom bezpečném prostředí té A3, tak máte šanci předejít nějakým zbytečným nákladům. Je totiž možnost, že byste zjistili až při vstupu na trh, že ta myšlenka nefunguje tak, jak jste si představovali, a odchytit to tady ještě u toho psacího stolu je relativně levné řešení. Takže nezbořte se z toho, pokud vám z toho vyjde nějaký nový záměr nebo objevíte třeba nové příležitosti, je to úplně správně. Validovat, to by tady mohlo být klidně 10krát, ověřovat ty jednotlivé domněnky. Primárně, když se bavíme třeba o zákaznících, hodně jsme to řešili právě v tématu těch person a cílových skupin, je důležité dělat ten osobní průzkum, bavit se s těmi lidmi, zjišťovat hlavně to skutečné nákupní chování, protože ty naše domněnky se opravdu můžou velmi lišit od té reality toho zákazníka. Netesejte to do kamene, skutečně ten nástroj je dělaný tak, abychom mohli brainstormovat, zkoušet různé varianty. Je úplně v pořádku, když si třeba vyzkoušíte udělat 4 nebo 5 těch Lean Canvasů na různé možnosti, jak by ten projekt mohl fungovat. Tady jsme fakt ve fázi, že zatím popisujeme jednotlivé varianty a v jednotlivých iteracích, ve zkoušení toho, co funguje, co nefunguje, se nakonec můžeme doiterovat k té jedné variantě, se kterou pak skutečně začnete podnikat nebo si ji začnete věnovat. A poslední věc, ke které mám i
ukážu konkrétní nástroj, který použít, je analýza silných a slabých stránek, občas se jí říká také SWOT analýza. Právě bych tím reagoval na to, že celý ten Lean Canvas je postavený hodně idealisticky, je to fakt přemýšlení od stolu a nezabývá se tolik problémy nebo výzvami toho vlastního podnikání. Na ty je právě dobré použít jiné nástroje. Pojďme tedy na tu SWOT analýzu, neboli silné a slabé stránky. Tahle analýza se rozděluje zase na několik částí. V prvé řadě se budeme bavit o pozitivních věcech, budou to silné stránky a příležitosti, ale také o negativech, což budou slabé stránky a hrozby. Ještě je tady to další rozdělení, a sice na vnitřní, to znamená věci, které přímo souvisí buď s vámi nebo s vaším projektem a tím pádem je sami můžete ovlivnit. A pak ty vnější, které třeba nejsou úplně ve sféře vaší moci. Když se bavíme o hrozbách, tak to je skutečně něco, co může přijít zvnějšku a nemusí to být něco, co nutně ovlivníte. Každopádně tady ten jednoduchý kvadrant, ty 4 části by vám mohly pomoci rozšířit Lean Canvas o tu skutečnou realitu věci. Začneme s těmi vnitřními pozitivními věcmi a sice se silnými stránkami. Tady jednoduše popisujeme zase v pár větách, v čem ten váš projekt vyniká, co se daří, jaké schopnosti už v tom týmu máte, co jsou ty úspěchy, které máte za sebou. Mohlo by to být třeba, jsme skvělí designéři, kteří skutečně dělají kvalitní věci, máme superovou marketačku, která nám pomáhá dostat to mezi lidi. Tohle jsou fakt věci, které využíváte ten svůj vlastní prospěch. Stejně tak se potom můžete podívat touhle optikou na slabé stránky, tam se můžeme dívat třeba na to, jestli už máme všechny potřebné zdroje a znalosti k tomu, abychom ten projekt rozjeli. Zdroji myslím nejenom ty informační zdroje, ale myslím tím i třeba vybavení, které je potřeba k rozjetí tady toho projektu. Pokud byste se třeba pouštěli právě do projektu těch upcyklovaných mobiliářů, budete patrně potřebovat nějakou výrobní techniku, budete potřebovat skladovací prostory a nějakou logistiku, to znamená dost možná vlastní dodávku nebo externího dodavatele, který vám s tím pomůže. To jsou všechno zdroje, které možná v tu chvíli nemáte a je dobré si je popsat. A má můj projekt nějaké problémy, to už je úplně obecná otázka, co jsou nějaké hrozby, které máte zevnitř, co v tom týmu chybí, co tam nefunguje, nefunguje třeba cashflow, nebo máme v týmu někoho, kdo není třeba na takové úrovni, jak jsme si představovali, mám podíl dohromady s jednatelem, se kterým si nerozumím, to všechno můžou být věci, které je dobré pojmenovat. Pojďme do té vnější části, začneme s těmi pozitivními věcmi a sice s příležitostmi. Tady si popisujeme, jaké nové příležitosti se před námi rýsují, můžou to být třeba nějaké potenciální nové trhy nebo cílové skupiny. Když bychom se bavili zase na příkladech, pokud bych třeba chtěl opravdu realizovat ten udržitelný mobiliář, takovou příležitostí by mohlo být třeba nějaké nařízení Evropské unie, které by vydalo směrnici, že radnice nebo městské části nebo obecně nějaký veřejný sektor má investovat určité peníze do nějakých udržitelných řešení. To by byla jasná příležitost. Dám příklad z praxe, existuje třeba aplikace FaceUp, která se věnuje prevenci šikany na pracovištích a ve školních kolektivech a zase, když byla vydaná nějaká nová směrnice Evropské unie, která doporučuje těm jednotlivým pracovištím mít nějaký systém, který pomáhá v tom nahlašování nějakého toxického prostředí, šikany na pracovištích, tak to je jasná příležitost, protože bude opravdu povinná pro všechny ty organizace, to znamená, tam vám vzniká obrovský trh. Zároveň tou příležitostí může být skutečně vstup na nové trhy. Když se podíváme, že ten mobiliář, když se vrátím k tomu našemu příkladu, třeba v Německu neexistuje a je tam spousta festivalů, může to být zase očividná příležitost, které se pověnovat. Pojďme ještě na ty hrozby. To jsou věci, které váš projekt můžou ohrozit nebo úplně zahubit. Pokud by například vzniklo nějaké nařízení, že plasty už nebudou moct být používané v materiálech, tak je to očividná hrozba. Pokud by se zase rýsovaly nějaké další směrnice nebo vnější problémy, takovou hrozbou mohl být třeba COVID, když přicházel. To jsou věci, které ten projekt můžou ovlivnit. Ne všechny ovlivníte, ty hrozby jsou skutečně v té vnější části, to znamená, jsou většinou mimo vaši sféru vlivu, ale jsou to věci, na které se v každém případě musíte připravit, i když je třeba tolik neovlivníte. Teď jsme si rychle projeli tady ten nástroj silných a slabých stránek. Moc bych ho doporučil jako rozšíření právě třeba toho Lean Canvasu, abyste měli popsané a vlastně byli i připraveni na ty rýpavé dotazy anebo možné nevýhody, které ve vás budou ostatní hledat. Poslední otázka, kterou bych vám v souvislosti s Lean Canvasem a celkově popisováním a formováním toho nápadu dal, by byla otázka, co kdyby se něco stalo.
Co kdybychom to udělali jinak? Chtěl bych vás trochu challengeovat k tomu, že když už máte před sebou ten papír, kde máte popsaný ten svůj projekt, abyste to ještě úplně neuzavírali a zkusili si dát takovou vlastní challenge, jak by to mohlo fungovat jinak. Co kdyby to fungovalo jako předplatné? Co kdyby to byla nakonec služba? Co kdyby to celé fungovalo online? A nebo co kdyby to mířilo na jiné zákazníky? Tady těch challenge byste si vymysleli určitě celou spoustu. Můžete k tomu použít třeba sadu karet, které si budete losovat, kde popíšete různé výzvy, které by se k vám mohly dostat, různé příležitosti. Můžete si jednu vylosovat a zkusit si ten nápad na tom opravit. A opravdu můžete narazit třeba na příležitost, kterou jste prvně přehlédli. Na tohle cvičení se hodí taky samozřejmě umělá inteligence, můžete využít zase ChatGPT a vytvořit si z něj takového challengeátora, nějakého challengera toho vašeho projektu, který by se vás mohl ptát na podobné dotazy a třeba se dostanete k nové, lepší variantě toho svého nápadu. Takovou variantou challengeování toho vlastního nápadu je i Ideomat. Já už jsem ho jednou v našem programu zmiňoval, každopádně jeho výstupem je Lean Canvas, proto ho vnímám jako aktuální i vůči tady téhle části e-learningu. Ideomat vytvořili naši kolegové z JITSu, z naší mateřské organizace, a je to takový generátor, který pomocí umělé inteligence může vytvářet nápady, anebo vám dokonce pomůže nějakým způsobem najít příležitost pro vaše podnikání. Jak to vypadá v praxi? Když kliknete na to chci nápad, tak si tady vydefinujete nějaké věci, co vás baví, čemu by se mohli to vaše podnikání věnovat, co jsou třeba vaše právě silné stránky. Když tady napíšu, že mými silnými stránkami a věcmi, co mě baví, je grafika, kreslení akvarely, baví mě pomáhat lidem a baví mě třeba digitální hry, tak mi to pak vygeneruje sadu nápadů, kterým bych se mohl věnovat. Tady už je potom první výstup, který mi Ideomat může vyplivnout ve chvíli, kdy jsem do něj zadal ty věci, které mě baví, které mě motivují, které mi jdou, tak mi to tady nabídlo na tu konkrétní věc několik variant, celkem 10 toho, jak by to mohlo vypadat. Když se podíváme na konkrétní příklady, navrhlo mi to třeba, že bych mohl poskytovat konzultační služby pro herní vývojáře, zaměřovat se na zlepšení vizuální identity pomocí těch mých jedinečných akvarelových ilustrací. Dalším způsobem, který mi to nabízí, je třeba vývoj mobilní aplikace, která by kombinovala kreslení akvarelem a nějaké herní prvky a uživatele tak rozvíjela v uměleckých vlastnostech a bylo by to zároveň zábavnou formou. Je tady dalších 8 nabídek, které si můžete prolistovat. Klidně bych doporučil, zadejte si tam ty věci, co vás baví, anebo klidně ten konkrétní podnikatelský nápad, protože vás to může dovést zase na nějaká nová překvapivá řešení. Tak to už vypadá samotný výstup z Ideomatu, je to vyloženě zase ve formě Lean Canvasu, takže to, o čem jsme se bavili, tady uvidíte. Můžete to opravdu zkusit i na ten váš nápad, který už máte nějakým způsobem zpracovaný. Tady to za vás zpracovává umělá inteligence, zase to může dovést k trošku jiným iteracím. Vidíme, že ty jednotlivé komponenty jsou víceméně podobné, vedle nich najdete ještě takové kolečko, když na něj kliknete, tak vám to nabídne ještě jinou variantu. Je to právě dobré na to challengeování, pokud byste uvažovali o tom, že zákazníci vám úplně nesedí tady u toho projektu, můžete zmáčknout párkrát právě na tohle tlačítko a vychrlí vám to jiné nápady na jiné zákaznické skupiny. Stejně tak by to mohlo být dobré třeba v tom definování toho klíčového problému, zase to pracuje s trošku jinými daty, dá vám to jiné výstupy a může to dát takový komplexnější obraz o tom, co by se dalo dělat. Tímhle jsme došli k závěru té první části, máme za sebou Lean Canvas a když už tady máme popsané to, co děláme, je čas přesunout se do části druhé a budeme se bavit o tom, jak ten nápad někomu správně odprezentovat. Ten dnešní díl je fakt protkaný anglicizmy, máme tady další nové slovo v angličtině a sice pitch. Když ho uvidíte vyskloňované, může to působit trochu vtipně, každopádně se s tím termínem raději seznamte, protože to je jednoduchý způsob, jakým představujeme nějaký produkt, službu nebo projekt. Pitch se většinou popisuje jako nějaká krátká, přesvědčivá, stručná a úderná prezentace, která má vzbudit zájem buď třeba investorů, potenciálních klientů, partnerů nebo budoucích zaměstnanců. Během pitche prezentujeme hlavně ty klíčové aspekty, které jsme si mimo jiné už popisovali právě třeba v Lean Canvasu. Ten je proto perfektním podkladem. Bavíme se o tom, co děláme, jaký problém řešíme, jaký máme obchodní model, kdo je naše cílová skupina, ale taky třeba o tom, jaké budou náklady, jaké budou zisky a jak plánujeme ty zisky generovat. Důležité je taky představit svůj tým. Pokud se bavíme třeba právě o investičním pitchi, tak tam je důležité představit, že máte opravdu všechny ty znalosti a zdroje k tomu, abyste uspěli, aby zrovna váš produkt byl tím, který bude úspěšný.
Začneme takovou poměrně jednoduchou variantou toho pitche, v tomhle případě elevator pitch, neboli výtahové představení, výtahový pitch. Ten je známý pro svou stručnost. Ta myšlenka, se kterou pracuje, je, že je to pitch, který můžete udělat vlastně v patrech, když projíždíte výtahem, potkáte tam někoho, s kým potřebujete mluvit, tak byste mu v těch pár minutách nebo skoro vteřinách měli být schopni představit váš projekt a to, co po něm chcete. Budeme si představovat pak i komplexnější varianty toho pitche, ale začneme právě s tím elevatorem. První část je takzvané představení a udička. Hned řeknu, o co jde. V první větě představíme, kdo jsme, z jaké firmy nebo jaké organizace jsme, co v ní děláme, jaká je naše pozice, ale taky dáme nějakou udičku, proč by to toho druhého mělo zajímat. V druhé části už vysvětlujeme trošku podrobněji, co děláme, čemu se věnujeme, co řeší můj projekt, co dělá moje studio, co dělá moje firma, jednoduchý popis ve 2 větách a pak už jdeme na problém, řešení, zákazník. V té třetí části se bavíme o tom, jaký problém pomáháme řešit, jakým způsobem a komu. Takže popíšeme si skutečně tady ty 3 komponenty: problém, řešení, zákazník. Zase vidíte, jsme ve stejné terminologii, jako je ten Lean Canvas. Čtvrtá věc je ta unikátní hodnota, co je unikátního na vašem produktu nebo službě, jakým způsobem se odlišuje od konkurence, co jsou ty nejlepší vlastnosti, které má, skutečně to výjimečné na tom, co děláte. A poslední věc, která může znít poměrně jednoduše nebo očividně, ale občas se na ní zapomíná. A sice je to výzva k akci, někdy se tomu říká call to action, kdy reálně tomu člověku pojmenujete, co společně můžeme udělat a jaký bude další krok. Typickým příkladem může být, tady je můj LinkedInový profil, tady je můj Instagram, zítra vám pošlu e-mail, můžeme se vidět příští týden na schůzce, nechcete jít teďka na kafe, jsou to všechno kroky, které můžete udělat, můžete sledovat newsletter, můžete si mě připojit na sociálních sítích, všechno jsou to příklady toho, co může být tím dalším krokem. Pojďme si to dát na konkrétním příkladu, budu mluvit v tuhle chvíli za sebe, takže když bych si představoval a hledal nějakou udičku, představme si, že jsem někoho potkal. Ahoj, jsem David z Kumstu, kreativního hubu, který podporujeme tvůrce v podnikání. Všiml jsem si, že se věnuješ grafickému designu, moc se mi tvoje práce líbí a chtěl jsem ti říct, co děláme. Když bych začal vysvětlovat, co dělám, tak popíšu: rozvíjíme tvůrce skrze skupinové programy, konzultační programy nebo třeba e-learning a dáváme jim potřebné know-how k tomu, aby mohli uspět. Tím jsem už trošku přešel do toho problému, řešení a zákazníka. Kreativcům pomáháme s překážkami, se kterými se můžou potkávat ve svém podnikání. Ať už je to třeba daňová problematika, plánování business plánu, anebo taky získávání financí. Pomáháme to řešit právě skrze nějaké skupinové programy, e-learning nebo konzultace 1 na 1. Unikátní hodnota je v tom, že tady máme poměrně bohatou komunitu kreativců, kteří mezi sebou spolupracují, a zároveň velkou přidanou hodnotou je, že jsme veřejná organizace, takže většina našich služeb je buď bezplatná, nebo je částečně dotovaná, takže tě to úplně nezrujnuje, ty naše konzultace. A poslední věc by byla výzva k akci. Tady je na mě kontakt, pokud by to pro tebe bylo zajímavý, příští týden máme výběrový den do našich programů, moc rád ti k tomu pošlu víc info do mailu. Jednoduché, rychlé, když bychom to napočítali, patrně se vlezeme ani ne do 2 minut tady toho představování, je to skutečně rychlá věc, jak se tomu člověku představit. Tu udičku jsem zmiňoval, každopádně doporučuji na ní nezapomínat, protože ta určuje relevanci vůči tomu člověku. Nemělo by to být takové to, že nachrníme na toho člověka, v čem jsme skvělí a co děláme. Ale zkuste se zaměřit i na to, co máte společného, proč zrovna toho člověka by mělo vůbec zajímat, že ho oslovujete, jakým způsobem vstupujeme do jeho prostředí, nějakým způsobem se na něj chceme naladit. Takže ta udička, jakkoliv to zní vtipně, zkuste najít něco, proč by to pro toho člověka mělo být zajímavé. Pojďme na takovou pokročilejší variantu pitche, a sice pitch deck. Tady v tomhle případě se už bavíme o něčem, co se dá představovat investorům, to znamená někomu, kdo potenciálně do vašeho projektu může přispět nějakými penězmi, znalostmi, dá se to používat i pro nějaké klíčové partnery. Tady tohle už je trošku obsáhlejší forma toho pitche a více zaměřuje třeba ve větší míře podrobnosti na nákladovou stránku, na to, co potřebujete, hlavně právě z oblasti financí, protože skutečně je to stavěné na to získávání finančních investorů. Každopádně i pro kreativce se to může hodit. Takovýhle pitch deck je poměrně univerzální věcí, která se dá použít ať už do nějakých soutěží nebo představování už nějakým relevantním klientům, partnerům a někomu dalšímu. A je to větší míra podrobnosti než ten elevator pitch.
Dám vám tady takovou osnovu nebo takové desatero toho pitch decku. Ideálním výstupem by mohlo být třeba PDF, když bychom se bavili o nějaké fyzické variantě, mohla by to být i tištěná prezentace, může to být nějaká landing page na webu, může to být ten souhrn toho nejdůležitějšího. Někdy jsem viděl i formy toho pitch decku ve formě natočeného videa, ale samozřejmě to může fungovat i jako nějaký mluvený scénář, právě když bych třeba vystupoval na nějaké akci před investory nebo nějakými potenciálními partnery. Tohle je scénář, kterého se můžu držet. Pojďme tedy na to desatero. První část je takzvaný one-liner, jednoduchá, rychlá věta, která stručně a jasně popíše, kdo jsem, co dělám a proč. Je to trošku zachycení mise a vize. Když si vzpomenete na tu první část našeho e-learningu, bavili jsme se o těch hodnotách, misích, ale i o tom, kam chceme směřovat. To je přesně něco, co můžete občerstvit i tady pro tu první část. Druhá část, zase vycházíme z nějaké té biznisového žargonu, takže bavíme se zase o problému a marketu, nějakém tržní příležitosti. Tady byste měli popsat, pro koho tu jste a s čím mu můžete pomoci. Takže zase jsme u toho, kdo je můj potenciální zákazník nebo uživatel a jaký problém mu pomáhám řešit. Vzhledem k tomu, že jsme v investorském pitchi, měli bychom tady tomu člověku nebo tomu posluchači představit i taky tržní příležitost. To je souhrnně nějaká velikost trhu, je to souhrn potenciálu, ale také jeho možný vývoj. To znamená, když to dám na pár příkladech, pokud by to bylo třeba z gamingu, dělal bych nějakou hru, mohl bych říct, je to pro hráče ve věku 13 let, kterých je v Česku tolik a tolik tisíc. Potenciál vývoje trhu je velký, protože ti lidé dorůstají a zároveň hry jsou teďka na vzestupu. Samozřejmě si to vymýšlím, ale tohle může být příklad toho zachycení té tržní příležitosti. Bylo by dobré, tady už nejsme vlastně v té dojmonologii, tak jako třeba u toho Lean Canvasu. Tady je super do toho už dodávat konkrétní čísla. To znamená, pokud už ta vaše cílová skupina je napočítatelná, pokud máte nějaká velká data o ní, tak tohle je přesně moment, kdy potom sáhnout. Customer neboli zákazník. Tady popisujeme, co to je za zákazníka, komu to chceme prodávat, jaká je cílová skupina, kdo, ale hlavně proč je cílem, proč to bude chtít tady tenhle produkt a co za zákazníka je to zač. Zase se můžeme bavit o nějakých třeba demografických údajích, můžeme se bavit o tom, v jaké věkovce je tahle skupina, jestli jsou to lidé z velkého města nebo z malého města, jestli jsou to lidé movitější nebo jsou to lidi z nízkopříjmových rodin. Zase nějaké indikátory toho, co je ten zákazník zač. Čtvrtou částí jsou takzvané solutions, products and services. Tady popisujeme ty jednotlivé produkty a služby, ale zároveň adresujeme i to samotné řešení. To znamená, když bych se podíval do Canvasu, do toho Lean Canvasu, díval bych se primárně na tu část, která se týká toho, jak řešíme ten problém. A to jsou i ty návodné otázky, které k tomu máme. Jak řešíme potřeby či problémy zákazníka, jakým způsobem mu dodáváme nějakou přidanou hodnotu, kde ta hodnota pro zákazníka vězí. Pátá část už je competition neboli konkurence, kdo už jsou ti hráči, kteří na tomhle trhu existují, s kým budeme bojovat o zákazníky, v čem je i unikátnost toho vašeho řešení, proč jste lepší než vaše konkurence nebo lidé, kteří už se tomu věnují a v čem jste odlišní, proč by vám měl zákazník dát přednost. Další kroky, zase bavíme se tady o už nějakém jiném typu pitch decku, tady se bavíme o výhledu, co budeme chtít dělat, co nás čeká v příštím roce, dvou, jakou máme strategii na další roky, kam máme v plánu expandovat, co jsou cíle, i třeba ty obchodní na další roky, jaký je náš akční plán k dosáhnutí těch výsledků. Konkrétně už se pak můžeme bavit i o business plánu, jak to celé bude fungovat, jakým způsobem na to máme v plánu vydělávat, jestli to budou produkty, služby, jakým způsobem se to bude prodávat, ale také kde je takzvaná udržitelnost. V tomhle případě se nebavíme o udržitelnosti environmentální, bavíme se o udržitelnosti nebo životnosti toho produktu. To znamená, jak zajišťujeme, že ten produkt bude třeba za pár let vydělávat více nebo že bude vůbec naživu. Financials neboli financování, za co máme v plánu utrácet v následujících letech a naopak kolik máme v plánu vydělat. Vyjadřuje to nějaký potenciál, ale také potřebu investice. Tady se bavíme o investor pitchi, takže tohle je moment, kde už bychom se měli bavit o tom, kolik peněz budeme na co potřebovat. A teď už si jdeme říct o tu samotnou investici, kolik peněz potřebujeme, kolik jich chceme a parametry investice, co za co. To znamená, dáte mi plácnu 500 000 a získáte za to 1% vlastnictví mojí firmy.
Mohly by to být i třeba dlouhodobé plány. Za kolik let plánujete odprodat tu firmu a jestli ten investor z toho bude mít nějaký zisk. Tady popisujeme vlastně ten dlouhodobý výhled, ale je to zároveň už nějaká první návrh té dohody, která s tím investorem může vzniknout. Popisuje se tady i exit potenciál, což je jednoduše, pokud budete chtít třeba tu firmu opustit vy nebo investor, pokud ji budete chtít prodat, tak jaké jsou ty konsekvence, jak to bude fungovat a jestli je tam nějaká tržní příležitost právě třeba v tom exitu. A 10, ta je taková uvěřitelnější, někdy je tady napsané i achievements nebo team, to znamená, tady prodáváme to, proč zrovna my jsme dobří na to, abychom tuhle věc dotáhli k dokonalosti. Kdo jsou ti klíčoví lidi, kdo za tím stojí, jaké mají znalosti, dovednosti, jestli mají třeba nějaká oborová ocenění, ale adresujeme i tady, kdo třeba v týmu chybí. Pokud třeba nám chybí nějaký super schopný markeťák nebo marketačka, zase je to věc, kterou bychom tady měli říct. Pokud máme skvělého designéra nebo designérku, který je oceňován, je to zase něco, co bychom měli říct. A co už se nám povedlo, co máme za sebou. Příkladem může být třeba, pokud už mám nějakou první hru vydanou, kolik lidí ji hrálo, za kolik si ji kupovali, kolik jsme vydělali. A tady vlastně se snažíme dokázat, že skutečně my jsme ti praví na to realizovat tenhle produkt v nějaké dostatečné kvalitě. Tohle byl rychlý průlet tím pitch deckem. Zase není to univerzální věc, kterou byste použili na všechny příležitosti. Když si podíváte, tady je to skutečně velmi zaměřené na získání nějaké finanční investice. Každopádně ta kostra je poměrně modifikovatelná, nebojte se to přizpůsobit tomu publiku, které chcete oslovovat. To znamená, jiné věci bych adresoval, když budu oslovovat partnery, potenciální nové zaměstnance, anebo když budu oslovovat přímo zákazníky. Každopádně bych doporučil snad každému si ten investor pitch jednou zkusit napsat si ten pitch deck, protože vám to zase může dát nějaké ukazy třeba těch slabých míst, příležitostí a hlavně naučíte se prezentovat ten nápad ve stručné, rychlé, srozumitelné podobě. Je to trošku jiný přístup k tomu prezentování, protože tady opravdu akcentujeme především ty biznisové témata, biznisový potenciál. Když budete googlit, těch variant pitchů najdete samozřejmě větší množství, takže nebojte se přidat třeba ty konkrétní přídavná slova, jestli je to partnerský pitch nebo je to něco pro hledání zákazníků, můžete si zkusit najít různé varianty a samozřejmě i tady vám ChatGPT může nějakým způsobem pomoct. Můžete si zkusit ten scénář nechat vygenerovat a zkusit si ho přizpůsobit té příležitosti. Zase tady mám pár dobrých rad, které je dobré v souvislosti s tím pitchem vyzkoušet. Pokud byste chystali svůj první pitch, je dobré si ho zkusit nahrát. Já si to učím vždycky tady při těchto e-learningsích, že samozřejmě nějak to má člověk v hlavě, ale když to pak má prezentovat, našel bych spoustu chyb na tom, jakým způsobem vám to odvykládávám, když se dívám ze záznamu. Úplně stejně to může fungovat u toho pitche, když si ho nahrajete na nějaké video nebo třeba audiostopáž a potom si rozeberete, kde jste dělali chyby nebo co vám skvěle šlo. Zkuste přednést tu svoji prezentaci na nečisto nejdřív v nějakém bezpečném prostředí, třeba před kolegy designéry anebo před vašimi kamarády či rodinou. Super bude, když se ti podaří sbírat i zpětnou vazbu, to znamená neurazit se, pokud třeba reakce na pitch nebude taková, jakou člověk očekával. Právě to jsou momenty, kdy je dobré zeptat se, co lidem třeba nesedělo, co by řekli jinak. Je skvělý, když se podaří vymyslet i nějaký originální prvky, jakými ten pitch zpestřit, hlavně pokud půjdete v řadě nějaké prezentačním bloku, kde se těch lidí bude prezentovat víc, jako je třeba Pecha Kučanajt, tak samozřejmě odlišit se a nějakým způsobem to udělat zajímavý pro posluchače je velmi důležité. Příkladem může být třeba, pokud bych dělal třeba upcyklovaný nábytek nebo dělal něco s módou, přinést vzorky, nechat je kolovat, ukázat nějakou demonstraci toho projektu nebo produktu. Pokud máte něco, co fyzicky můžete ukázat nebo promítnout, je to samozřejmě skvělá příležitost. Dobré je i zlepšovat se a pracovat na zlepšování se v těch prezentačních dovednostech. Může to být třeba skrze minutového řečníka, kde se učí jednoduše prezentovat před ostatními. Je také dobré naučit se odbourat ten ostych, ztrácet trému a postupně se zlepšovat. Takže doporučuji opravdu, jakkoliv trapně to na první dobrou může znít, zkusit si to odvykládat před lidmi, ať už jsou to třeba kamarádi, rodina, využívat tyhle příležitosti. Je dobré přizpůsobovat jazyk tomu publiku, diametrálně odlišně budete mluvit, pokud svůj projekt půjdete představovat třeba do školy nějakým studentům versus když půjdete představovat investorům, kteří budou ve věku 50 plus let, budou nějakým způsobem konzervativnější. Vždycky je dobré to přizpůsobit jazykově i těmi termíny, které používáte. Dobré je dávat pozor třeba na anglicizmy, které já hodně používám, ale také nejsou pro každou cílovku.
Připravte se na dotazy, stejně jako u toho Lean Canvasu, buďte připraveni, že po tom pitchi může následovat primárně třeba v té konverzaci s investorem spousta vlezlých dotazů. Některé můžou jít opravdu do morku kostí vašeho podnikání. Když už byste skutečně oslovovali investora, tak se vás bude ptát i na ty citlivé údaje, jakým způsobem se vám daří, jak vypadají finanční plány na další roky a je dobré mít tyhle věci připravené. A pak je dobré přihlásit se na nějakou veřejnou prezentaci, kde si to zkusíte skutečně na ostro, což můžou být třeba nějaké soutěže a meetupy. Když jsme u nich, ukážu vám 2 příklady, kde se můžete odprezentovat. Takovou každoroční příležitostí, kde se odprezentovat a zkusit si tu veřejnou prezentaci, je třeba Creative Business Cup, což je každoroční soutěž, kterou v Česku spolupořádá Czech Invest, kde se představují kreativní startupy, třeba z oblasti designu nebo právě gamingu. Součástí je prezentace před těmi účastníky a před těmi posluchači, takže vyzkoušíte si ten pitch, dostanete na něj zpětnou vazbu od nějakého pléna těch porodců a můžete soutěžit i o účast v celoevropském kole v Kodani, kde už byste si pak ten pitch vyzkoušeli i v angličtině. Což je další věc, kterou jsem nezmínil. Pokud budete někdy mířit na ty třeba zahraniční trhy, je opravdu diametrálně odlišná zkušenost udělat pitch dobře v angličtině. Hlavně když se bavíme o nějakých technických řešeních nebo o designových řešeních. Často jsou tam konkrétní termíny, které v češtině a angličtině mají úplně jiné konotace, jiné vyznění, takže zkusit si občas i ten pitch v jiném jazyce, angličtině, němčině nebo dalším, je určitě dobré. Prezentační příležitost, která je každý měsíc přímo tady v Brně, jsou i takzvané Velvet Innovation Meetupy, ty spolupořádáme s naší mateřskou organizací JIC. Jsou to takzvané ekosystémové meetupy, kde se vždycky setká kolem 150 až 200 lidí, prezentují se tam právě nápady, většinou jsou to startupy, které mají krátké 2 minuty na odprezentování svého nápadu, produktu nebo služby, ale je to otevřené i právě kreativcům, takže nemusíte být nutně technologická firma. Z našich klientů se tam prezentovali třeba Balances Motion nebo Airbo, což jsou upcyklované tašky, takže i tyhle projekty můžete tam představovat a je to jednoduchá příležitost, která je zadarmo před velkým publikem a dostanete rychlou zpětnou vazbu, protože to publikum pak hlasuje a hlasuje se o to, kdo vyhraje ten nejlepší pitch toho večera a dostane nějakou symbolickou odměnu. Takže i tohle věc, kterou můžete vyzkoušet celkem jednoduše. Dostáváme se ke konci dnešního dílu a zbývá tedy otázka, kam dál. Dneska jsme si prošli způsob, jak popsat jednoduše svoje vlastní podnikání na jedné stránce. Popsali jsme si i, jak popisovat slabé a silné stránky našeho podnikání a na konci jsme si to zabalili do té formy prezentace a pitche, to znamená do nějakého scénáře, který můžete použít. Věřím, že teď jste vybavení na to, abyste to mohli zkusit někde na ostro a tím pádem vás chci pozvat. Buď to, pokud ještě nejste jeho součástí, můžete se zapojit do našeho programu Ignite, který je v hybridní formě a součástí něj je právě pitch vašeho nápadu, produktu na začátku a při skončení toho programu, ale zároveň můžete mrknout i na stránky Kumstu do záložky podnikání, kde se s námi můžete osobně setkat, přijít se k nám podívat a zkusit nám ten váš nápad představit. Tímhle bych vám chtěl popřát hodně sil, čeká vás ještě dlouhá cesta, protože teď vás čeká ta zábavná činnost, běžte se pustit do svého Lean Canvasu, zkuste sestavit ten pitch a budeme se moc těšit na vaše nápady. Tak na viděnou v Kumstu.